No a připadá mi, že to byla skoro jediná žena na těchto závodech, ačkoliv jedna z jejich nejlepších, to bezesporu jo, ale určitě by se velmi dobře představili na double kajaku i na čtyřkajaku. No a vidíme i tu disciplínu, o které jsme hovořili na začátku, protože tady by měl jít Petr Gele v dráze číslo 6, slovenský reprezentant. Tak. Jede se K1 a 500 metrů. Přesně tak, naštěstí jsme ještě stihli se podívat na ten závod. Petr Gele, myslím, to je ta modrá loď. Modrá loď, přesně tak. Bílá čepice, modré. Vždycky to býval jeden z nejhezčích závodů, nejočekávanějších. Muži 500 metrů i vlastně měli jsme před nějakými 15-20 lety zástupce Atilu Saba. Určitě si lidi, co sledují kanoistiku, pamatujou. Byl výborný pětistovkář. Na Slovensku vůbec je vidět, že Petr Gele se velmi dobře drží na tuhle trať. Mají chlapci vlohy. On má tedy stříbro z toho minulého šampionátu, což je samozřejmě i příslib do této sezóny a i do olympijské nominace. Aha. Vidíme na čtvrtý dráze Kirševa, Bulhara. Taky velmi mladý talent bulharský, který možná teď bude v konci trošičku začne mít potíže, nebo obvykle to tak bývá. On jezdí takovým stylem, že vypálí, jak to jde, a potom trošku čeká, jestli to vydrží. Vypadá to, že nevydržel, byť je juniorský mistrem světa, ale tady skvěle jede i také Anders Gustafsson ze Švédska, dráze číslo 5 a bojuje proti Petru Gelemu. Petr Gele, ale je vidět, že tu pětistovku opravdu skvěle umí, protože tady ten Švéd, to je mistr světa loňský a za poslední léta je vidět, že to nakonec udržel. Je to ale asi nejskvělejší pětistovkař teď posledních 2 let. Se vypracoval a má velkou radost, že Taký potutelný úspěch ani nevypadá příliš zadýchaný. No, a ono to tak bývá někdy, když vyhrajete, tak to z vás spadne, ani nevíte jak, a stačí už být druhý a už jste udýchaný, ale prostě víte, co ty chlapi jsou zvyklí na to jezdit ne jednu pětistovku, ale mnoho pětistovek za trénink, a ne, že by to nebylo nic, ten závod je vždycky mnohem náročnější, prostě to dojedete do cíle a opravdu máte dost, jak se říká, ale na druhou stranu to jsou fyzicky skvěle disponovaní sportovci, kteří to prostě zvládnou, a jak říkám, když se vám zadaří, tak jste v euforii a většinou se to snáší mnohem líp. To je pravda. A mimochodem na 3. místě Cyril Carré z Francie v dráze číslo 2. Takže to, abychom měli kompletní tu trojici nejlepších závodníků na 500 metrů v K2. Francouzi velmi silný, celý tým. V posledních letech ohromně šli nahoru. Čtyřkajak mají výborný, loňský mistři světa. Myslím, že taky